Ahoj, dneska jsem tady se hrou Robinson Crusoe, dobrodružství na prokletém ostrově. Zase to nebudu složitě na začátku vysvětlovat, rovnou půjdeme do hry. Jenom co bych měl říct je, že hraju první scénář, ten nejjednodušší. Mám na to tady to počítadlo dní, což znamená, že mám 12 dní na to, abych nazbíral dřevo na hranici. A ještě k tomu musím vymyslet oheň, abych to potom mohl zapálit a přilákat někoho, kdo ty poslední dny pojede okolo lodí. To je mým cílem. Pokud to zvládnu, tak jsem uspěl a vyhrál. Pokud ne, tak jsem prohrál. Samotný scénář má tady ještě dvě takové věci, které můžu navíc využít. To je, že můžu postavit sekeru, ta mi přidá jedno dřevo, anebo stožár a to mi přidá tři dřeva na tu hranici. Do začátku mám ještě dýmku a tabák, ta mi dává žetony odhodlání a prázdnou láhev, ta mi dává zase útok. Můžu s tím někoho píchnout. Pomáhat mi bude pátek a pes. To jsou dodateční hráči, který respektive pes může dělat jenom průzkum a lov a pátek si ho může vzít sebou, nebo já si ho můžu vzít sebou taky. Já jsem kuchař. Jako speciální schopnost, co můžu vymyslet, je ohniště, abych mohl na něčem vařit, ale nemusím to dělat. A pak můžu ještě udělat čtyři věci, což je babičin recept. To je za dvě odhodlání se uzdravím. Uzdravím si dva životy sněděním jednoho jídla. Potom můžu ještě udělat bystrý zrak. Zase za dvě odhodlání můžu přehodit libovolnou šedou kostku, když něco sbírám někde. Nebo můžu vyrobit polívku ze hřebíků. Za tři odhodlání získám jedno jídlo. A nebo kořálka. Za tři odhodlání můžu zrušit jeden dešťový mrak nebo změnit jeden sněhový na dešťový, protože se opiju kořalkou a bude mi teplo, nebude mi vadit nepřízeň počasí. Moc se mi to sem nevejde na ten stůl, takže tady trošku překrývám tu desku, ale to nevadí, protože tady je jenom fáze noci a tam se toho většinou moc neděje. No a já myslím, že bychom mohli začít. Všechno v ostatní se dozvíme v průběhu hry. Já to hraju teprve po čtvrtý, takže možná budu dělat chyby. Uvidím, jak to dopadne. Takže začínáme v prvním dni a jdeme na fázi morálky. To znamená, že si zvýším morálku a dostanu jedno odhodlání. Můžeme pokračovat dál. Tohle je fáze produkce. To znamená, že my máme tábor tady, na pláži, kde jsme ztroskotali, respektive máme tam, prostě na té pláži jsme, nemáme tam ještě tábor, tady je přeškrtnutý. Produkce znamená, že já dostanu jedno dřevo a jedno jídlo. Dám si to sem a můžu s tím hned pracovat. Vždycky můžu získat suroviny jenom z toho políčka, kde jsem. Takže teďka z pláže. V této fázi. Jdeme do další fáze a to je fáze akcí. Teďka musím naplánovat, co budeme dělat. Protože já nemám žádný vybavení z toho, co tady je. To můžu jenom vyrobit. A potřebuju dávat to dřevo tamhle na hranici. A zároveň si potřebuji stavět přístřešek, vylepšovat zbraně a podobně. Takže co já budu dělat? Mohl bych ještě tady získat jídlo, kdybych chtěl, protože jsem našel v místě ztroskotání nějaký bedny. Kdybych tam poslal dva lidi, získal bych dokonce jedno jídlo, které se nekazí ještě navíc. Ale s jídlem tady zatím problém asi nebude, protože po každý si ho můžu tady vylovit, tu rybu. Takže já půjdu prozkoumávat. Já se vydám semhle. Když se sem vydám obouma, to znamená, že řekněme, prohledávám celý den, nejenom půl dne, tak automaticky uspěju. Kdybych tam šel jenom na půl dne,
to znamená jednu kostičku bych tam dal, tak bych pak si musel hodit kostkama a zjistil bych, jestli bych to vůbec, jestli jsem něco objevil. No a teďka, co bude dělat pátek a pes? Oni by mohli taky prozkoumávat, ať toho prozkoumáme víc, protože vyrábět z jednoho dřeva něco, to asi moc nepůjde. Takže já bych s nima šel třeba sem. Můžeme jít jenom tam, co jsme nejblíž. A ještě, když teďka začínám, tak rovnou bych vyřešil tady ty věci, co máme do začátku. Já bych si zapálil dýmku rovnou dvakrát, takže bych dostal 4 odhodlání navíc. To se dá použít kdykoliv, ta dýmka. Takže tady máme 1, 2, 3, 4. A tím pádem už mi došla. A tady tu láhev bych taky použil dvakrát a tím si zvýšil tady zbraně na úroveň 2, takže už nejsme bezbraní a taky je to použitý hned. Tohle zrovna jde udělat takhle, že se to použije oboje. Trošku si to tady porovnám. No a to je všechno, co budu dělat tady v těch akcích. Takže teď jsem je naplánoval a teď je vyhodnotím. Takže jelikož tam šli všichni po dvou, takže je to automaticky úspěšný, takže já vyhodnotím nejdřív tady pátka, vrátím se s ním zpátky. A co objevil? Objevil další kus ostrova. A tam jsou hory. Jelikož jsme objevili hory, takže jsme se naučili vyrábět další věci. Věci, které mají na sobě hory. To znamená, už umíme oheň, dobře, ten potřebujeme vyrobit, aby jsme vyhráli. Tohle je kopec, nůž umíme, ten se hodí, když budeme chtít bojovat. A to bude asi všechno, jo, to je všechno. Takže teď už můžeme vyrobit tady ty 3 věci. Zároveň, co tam vidíme? Našli jsme papoušky a dřevo. To můžeme získávat, pokud tam přesuneme tábor. Našli jsme totem, ten se tady v tom scénáři nevyhodnocuje, takže nic, ten nás nezajímá, ten tam necháme. A našli jsme jeden objev nějaký. Podíváme se, co je to za objev. Stará mačeta. Ta přidává útok. Nebo zbraně nám zvedá. Se ještě podívám do návodu o kolik, ale když tam není číslo, bude to pravděpodobně o 1. To je někde tady na konci. Stará mačeta. No, zvyšuje o 1. Tak to můžeme použít, kdy chceme, ale zatím jsme to našli tady na té hoře a ještě to nemáme v táboře. To tam doneseme, až provedeme všechny akce. Proto je to tady. Až to doneseme do tábora, přesune se to sem. Takže teďka já, co jsem tam našel, se podívám. Jsem objevil za kus ostrova. Já jsem objevil nějaký louky nebo kopce. No a co je na kopcích? Zase dřevo, zase ryba, zase totem, ten nás nezajímá a zase jeden objev. Takže se podíváme, co jsme objevili. Objevili jsme kozu. To je dobrý. Když ji zařízneme, získáme z ní kůži a jídlo. Tak to se hodí. Takže teďka jsme dokončili všechny akce, co jsme mohli udělat. To znamená, že se vracíme do tábora a bereme to sebou. A už to můžeme použít. Takže já rovnou použiju mačetu. Vybavíme se mačetou. To nám zvýší tady útok nebo úroveň zbraní. Kozu asi nechám ještě naživu. Myslím, že já se zase podívám do návodu, že na ní nepotřebuju žádný nůž ani tak, ani nic podobného, jenom potřebuju úroveň zbraní na 1. Takže se podíváme, co nám to řekne o koze. Ano, zbraň na 1. Jedno jídlo, jednu kůži. Ale taky, kdybychom ji zabili teďka, tak se nám to jídlo potom zkazí. Takže já ji nechám žít a teprve, až bude potřeba, tak ji kuchnu. Takže můžeme pokračovat dál. Dál se pokračuje, se bude řešit počasí. Jelikož jsme v prvním dni a tady je počasí pěkný, až tady to začne být horší a tady nejhorší, tak a tady taky se nic neděje. Tak se vůbec nic neděje. Můžeme jít dál.
noc, tady už se něco dít bude. Protože můžeme přemístit tábor. A dokud nemáme postavenou střechu ani palisádu, tak je to dobrý, jinak by se nám to trochu poničilo. Takže přesuneme tábor sem, půjdeme do kopců. Protože potom můžeme prozkoumávat všude tady okolo. Kdybych zůstal tady, můžu prozkoumávat tady, anebo složitě tady. Takže půjdeme dál a jsme v kopcích. Dál se musíme najíst, takže já naštěstí mám jídlo, takže se najím a je to v pořádku. Pátek jíst nemusí a pes taky ne, takže ty jsou vyřešený. Jenže nemáme úkryt. Nemáme postavený tábor. Jsme jenom posunutý a jsme pod širákem. To znamená, že nás to zraní. Takže já dostanu jedno zranění tady. A teďka, kdybychom měli nějaký to jídlo, ještě, který se kazí, tak by se nám zkazilo a přišli bychom o něj. A žádný nemáme a koza si veselý běhá kolem nás, takže je to v pohodě. Můžeme jít na další den. To znamená, že si tady podíváme, co se stalo tenhle den. Ledový déšť. Všechno je mokré a studené. Postrádáte slunce. Musíme udělat tuhle věc. Až budeme prozkoumávat, hned bude nějaký dobrodružství, i když by se nedělo normálně. A začalo pršet. Takže na pole počasí jde mrak s deštěm. Tato karta přijde sem a tato se posouvá dál. Až tato karta se posune mimo, tak se vyhodnotí to, co je tady dole. Pokud ji dřív neodstraníme. Tato nic nedělá, takže ta klidně může odpadnout. Pokud tato vypadne pryč, tak zase přijde déšť další. Což nechceme, takže já bych se toho rád zbavil. A zbavit se toho můžu jedině tak, že vemu nějakého člověka s lopatou a půjdu s ním to vyřešit. Vykopat nějakou závlahu, nějaký rigol kolem našeho tábora nebo kolem našeho stanoviště, aby tam ta voda nešla. Jenže já nemám lopatu, musel bych ji vyrobit. Já nevím, jestli to chci dělat, protože znamenalo by to, že musím vyrobit lopatu a ještě to vykopat. To znamená, dvě věci mi to skonzumuje. To se mi moc nechce, takže já to asi řešit nebudu a ten mrak nějak zkusím vyřešit. Takže pokračujeme dál. To znamená, morálka jde nahoru, jsme rádi, že jsme přežili. Dostanu dva odhodlání. Pokračujeme na produkci. Teď jsme tady a tady zase dostaneme jedno jídlo. Ryba je jídlo, i papoušek je jídlo. A jedno dřevo. Takže zase dostaneme toto. To jsme chytli v táboře na tom stanovišti. Já tomu říkám fort tábor, i když ho tam nemáme postavený. Takže to máme rovnou k dispozici. A můžeme jít na akce. Takže co budeme dělat teďka? Prozkoumávání už bude složitější, protože se tady něco stane. Ale já rozhodně chci prozkoumávat. Ještě aspoň jednou, aby jsme tady měli něco. Já bych chtěl vyrobit ten oštěp, kdyby se něco dělo, i když zbraně máme na trojce, to je dobrý. No ale když nás napadne nějaký zvíře, to by bylo nebezpečné. Já bych ještě prozkoumával asi. Takže já bych šel třeba semhle prozkoumávat. Zase celý den. A pátek se psem, že by šli taky ještě zkoumat. Asi jo. Půjdou třeba sem. Takže vyřešíme nejdřív pátka se psem. Ten je tady. Co pak našli? Našli zase hory. Nebo kopce. To se mi moc nehodí. To už tady máme, takže vyrobit nic nového nemůžeme. A není tam jídlo. Je tam zvíře. Objevili jsme nějaký zvíře. A nevíme, jaký ještě. Ale můžeme na něj zaútočit a ulovit ho. Ale může to být taky nebezpečný, takže já bych to moc nedělal. Dál tam máme totem, ten nás nezajímá, a dva objevy. Aspoň, že máme dva objevy, to bude něco zajímavého, takže jeden. Jedlé výhonky. Pokud bychom měli hrnec, můžeme je uvařit a můžeme se vylečit o dvě srdíčka. A tohle je speciální, a to je podle téhle značky, a to je olej. Našli jsme olej,
který můžeme použít na tu naší hranici a zvýšit ji o 2. O 2 dřeva. Nebo nalejte to do ní, aby to líbo hořelo. Takže to je super, to se nám hodí. No a co jsem objevil já? Podíváme se. Já jsem objevil louku nějakou. Je to něco novýho, takže co můžeme vyrobit? Co vyžaduje louku? Louku vyžaduje lék. Pro vás můžu teďka vyrobit. A ještě lůžko. Lék se používá občas, když se něco stane, tak nás to může uchránit. Nůž samozřejmě přidává zbraně. A lůžko, to kdybych odpočíval a léčil se, tak mi to zároveň dodá odhodlání a vyléčím se o 2. No. Dál je tam zase totem a jeden objev. Takže podíváme se na jeden objev. A jsou tam svíčky. To nám přidá jednu, to nám umožní budovat tady ty věci i přes noc. Takže i když tam půjdu jenom jednou postavou, třeba jenom pátkem, a přidám si k tomu toto, tak je to automatický úspěch, jako kdyby tam byly 2 najednou. Takže dobře, takže tohle je všechno. Čili konec akcí, takže všechno přinesu do tábora. A co bych mohl udělat? Já na tu hranici totiž můžu dát v jednom dni vždycky jenom jedno dřevo, potom 2 najednou, maximálně 3, maximálně 4, maximálně 5. Takže kdybych teďka použil ten olej, ten je za 2, tak bych se o jedno okrat. To se mi nechce. A navíc se to musí dělat před akcema, ale to neplatí tady na ty. No takže já jdu řešit počasí a teď už ho budu řešit, protože je tady mrak. A nemáme přístřešek, nemáme střechu. To znamená, že já tady mám tu schopnost, že můžu zrušit ten mrak, můžu se opít. Za 3. Já jich mám dost, těch odhodlání, takže za 3 já se opiju. A zruším ten mrak. Ne, nevadí mi, že prší. Je mi to úplně jedno. A tím je počasí vyřešený. A nadchází noc. Což je horší, protože já musím jíst. To ještě horší není. Ale musím potom dostat zranění, protože zase spím pod širákem. A jídlo se nám neskazí, protože žádný další nemáme. Takže jdeme na 3. den. Něco se zase stane. Co se stane? Propast. Mocný hluk vás všechny probudí uprostřed noci. Ráno spatříte vedle tábora propast, která vznikla sesuvem půdy. Je-li to možné, vyber dílek ostrova sousedící s táborem a otoč jej lícem dolů. Stane se nedostupným. Sakra. Ale nám to moc nevadí, protože my už stejně nějak moc prozkoumávat nebudeme. A jelikož tyhle dva jsou stejní, tak já si vyberu, že tady nastal sesuv půdy, takže tam už se nedostaneme. Já to teda posunu, tohle to jde pryč a vyhodnocuje se, že se nic neděje, takže se nic neděje. Příště se bude už dít, tam bude ten mrak a tohle, když půjde pryč, dílek ostrova zůstane otočený lícem dolů do konce hry. Takže sem bych se už do konce hry nedostal, ale ještě to můžu zvrátit, kdybych zaplatil 2 dřeva a šel jsem pracovat, tak bych otočil obrácený dílek lícem nahoru a získal bych 3 odhodlání. Tím bych se toho zbavil, ale nechci, mě to nevadí, že tam nebudu moct. Snad mi to nebude vadit. Dobře, tak jdeme dál. Takže dál je morálka tady furt nahoru. A teď já si můžu vybrat, jestli dostanu dvojitý odhodlání, anebo se budu léčit. Já si vyberu léčení. Se vyléčím. Když možná jsem si měl vzít odhodlání, abych mohl tady se zbavovat těch mraků. No, jdeme dál. Tady nechci nic dělat, olej tam nechci dát, dobrý. Takže jdeme
na fázi produkce, to znamená, dostaneme dřevo a jídlo zase. Klasika. A jdeme na akce. Teďka. Ještě než ty akce udělám. Já přidám jedno dřevo tady už na naší hranici, už na tom začnu pracovat. A co bych chtěl udělat? Já rozhodně potřebuji vyrobit oheň, ale teď mě nezajímá. Sekera by se hodila. To je důležitý. Tu musím vyrobit, protože nám bude dávat každý den, to už jsem měl vyrobit minule, dvě dřeva kromě jednoho. Takže sekeru musím vyrobit. Takže kdo vyrobí sekeru? Asi já. A půjdu na jistotu zase s obouma. A ta stojí... Naštěstí můžu vyrobit. Vyžaduje horu a dřevo. A pátek se psem. Co budou dělat? Můžou jít na průzkum nebo můžou lovit. Lovit rozhodně nechci. A nebo sám pátek by mohl jít ještě sbírat věci tady z okolí. By mohl si vybrat jídlo nebo dřevo. A nebo by mohl něco postavit. Ale to už by nebylo jistý. To už bych musel házet kostkama. A co teda teďka bych mohl postavit? Když já mám jedno dřevo, to toho moc nepostavím. A nebo něco, co nic nepotřebuje. Já bych chtěl tady tu mapu. Tím by se líp prozkoumávalo, jenže nemáme řeku objevenou. Takže on by šel objevovat. Tady ale nějaký dobrodružství. No, já asi to teda risknu. Nebo sklep by se nám hodilo, že by se nám nekazilo jídlo. Jenže to potřebuje lopatu a lopatu tady neumím vyrobit. Takže to mi je na nic. Takže. A oště by se mi taky hodil. A zase nemám nůž. Já nemám nůž, sakra. Nemůžu vymyslet nůž, to je blbý. No tak pátek bude rozhodně něco dělat, ale nebude tady jenom tak zevlovat. Buď bude se psem a na jistotu něco objeví, anebo něco bude stavět. Stavět můžu. Jo, tady je lopata, já ji nevidím. A já ji nechci... Když ten sklep by se hodil, sakra. Zase co udělat? Oheň můžu vyrobit, ten budu potřebovat, ale něco důležitějšího bych teďka chtěl. Tady ten stožár potom taky chci postavit, jenže na to potřebuji pro vás vyrobit. Jedno dřevo to seženu a kůži, ta je horší, to bych musel získat ze zvířete nebo z té kozy vlastně. Takže to je dobrý. Čili já potřebuji pro vás v budoucnu, takže já vyrobím pro vás, jenže pes nebude nic dělat. Tak ty budeš vyrábět pro vás a pes bude doma nic, sám nemůže, no. Dobře, tak to jsou akce. Takže jdeme na to. Takže já vyrábím sekeru. Takže sekeru jsem vyrobil, tohle jsem na ní použil. Takže sekera je vyrobená. To znamená, že dám si to sem, abych to viděl. Sem si šoupnu plus jedna dřevo. Sekerou nasekám víc dřeva. No a teď pátek jde vyrábět. To znamená, že je tam sám, takže musí házet. Vyrábět pro vás jde. Povedlo se mu to. Tohle znamená, že se mu povedlo. Tohle znamená, že bude řešit nějaký dobrodružství, což pátek neřeší. Takže pátek dostane rovnou zranění z toho dobrodružství a dostane další zranění. No, jako vyrobit pro vás a dostat takhle dvě facky, to není dobrý. Takže tohle jsme vyrobili. Máme pro vás, můžeme si brousit zuby tady na stožár. Takže jsme všichni doma, jsme. Takže jdeme dál, vyřešíme počasí. V počasí se nic neděje. Vyřešíme noc, sníme teda jedno jídlo. Zase jsme pod čirákem, takže dostaneme zranění. A jdeme na další den. Tady už začíná pršet. A něco se děje. Živelná pohroma. Noční uragán proletěl táborem a rozházal všechny věci po okolí. Ježišmarja. Znamená to, že si musím dát otazník sem, až budu příště něco stavět, rovnou bude se řešit dobrodružství.
Položte všechny karty vybavení na pole dostupných surovin. Nejsou v tomto kole k dispozici. Po fázi akcí je položte zpět na plán. Všechny karty vybavení dát na pole dostupných surovin. Proč ne na pole nedostupných? Takže já je tam nebudu přesouvat, abych to tady zase potom nerovnal. A budeme si pamatovat, že v tomhle kole prostě nemůžu použít. Ale stejně mi to přijde trošku divný, protože položte všechny karty vybavení na pole dostupných surovin. Za prvý tohle je divný. Tohle jsou dostupné suroviny, tohle jsou budoucí. A tohle můžu používat, jo. A navíc tady ty, co nemám vyrobený, tak ty vlastně nemám. Ty bych teoreticky mohl mít, mohl znova vymyslet, nebo poprvý. Položte všechny karty vybavení, ne, jenom vyrobený. No tak dobře, no, tak nemůžu tady dělat nic, ale mě to moc nevadí. Takže posouvám dál a děje se tohleto, to znamená, že ještě prší víc. To už není dobrý. Takže výrobu můžu zapomenout teďka. Na tu jsem ani nemyslel, to mi nevadí. Takže jdeme na morálku, jsem na maximu, takže já si dám asi životy. Vylečím si jeden, ne dva. Dvě odhodlání nebo jeden život. Produkce jedno, ne dvě dřeva. Dvě dřeva a jedno jídlo. A akce. Takže, co budeme dělat? My potřebujeme hromady a hromady dřeva. Ještě než spustím ty akce. Takže já dám dvě dřeva na hranici. Tím pádem mám vyřešený druhý krok. Sem budu muset dát tři. To zatím neřeším. Teďka už tam stejně nic dát nemůžu. Takže teďka ty akce. Takže tady nic vymýšlet ani používat nemůžu. Takže já budu stavět. A tam bude nějaký dobrodružství. Já potřebuji postavit střechu. Jenže mám jedno dřevo a na jednu střechu potřebuju dvě. Dvě dřeva nebo jednu kůži. Kdybych zabil kozu, měl bych kůži, mohl bych postavit jednu střechu, jenže já tu kůži potřebuju na stožár. To je sakra špatný, že nemáme dřevo. To jsem ho neměl dávat asi na tu hranici. Já měl jsem ho teďka použít spíš a dát tam až potom. To byla chyba, ale už se stalo. Takže já půjdu, prozkoumávat nechci, já půjdu sbírat. A mám tam posílat oba. Já půjdu sbírat dřevo, protože prostě potřebuju dřevo. A pátek, ten je moc zraněný, sakra, já ho nechci posílat samotného. Ani prozkoumávat ho nemůžu, on by zase dostal zranění, protože tady bude nějaký dobrodružství. Ale dostal by jenom jedno, ještě by žil. Mám to risknout? Já to asi risknu, protože tam bude nějaký objev. Takže já půjdu se psem, teda pátek půjde se psem sem, a prozkoumávat. Tak. Takže nejdřív vyhodnotím tohle. Já jsem šel pro dřevo, takže dostanu jedno dřevo, to jsem... Moc, jako. Ještě ho nemám, protože jsem ho ještě neodnes. A pátek se psem něco vyzkoumali. Další dílek ostrova. Co tam bude? Zase je tam louka. Takže to už taky známe. Ale objevili tam nějaký zvíře, který jde lovit. A tři objevy. Tak to je super. Tři objevy. Takže jeden. Vyvrácený strom, to nám dává dřevo, to je paráda. Vyvrácený strom, další dřevo. A velký listy nás chrání před deštěm. Tak to je parádní. Ještě, že jsem je tam poslal, to se bude hodit. To je konec akcí, takže neseme to do tábora. Už to tady máme hodně.
potřeboval hrnec, tam by se hodil. Takže tyhle dva objevy, ty vyvrácený stromy, si tady proměním na normální dřevo. Tak. A jdeme na počasí. To znamená, že tady se ukazuje, že už máme házet kostkou. Takže uvidíme, co nám padne. Jestli to nebude ještě horší. Už prší dost. Ještě se do toho bude sněžit. No tak to je ještě horší. Sněžení je nejhorší. Protože je to zima, tak musím zatopit za jedno dřevo. No a potom se zbavím toho deště. Schovám se pod list. Takže tohle se vyřešilo. A zbyl tam tenhle ten jeden mrak. A s tím se dělá co? A proti němu nejsem chráněný, protože pořád nemám střechu. To znamená, že za každý už jsem za něj zatopil. Takže teď se počítá jako normální mrak a to znamená, že když nemám střechu, nemůžu to nějak vyrušit. Prší na mě, takže mě to stojí jedno jídlo a jedno dřevo. Což je teda zlý, ale já bych to možná tady mohl vyřešit. To vyřeším. Že tohle můžu použít kdykoliv. Takže já to použiju, zaplatím 3 odhodlání. Jsem odhodlaný hodně. To znamená, že to neudělám. Já se můžu zbavit jenom toho dešťového mraku. Tak to je blbý. Tak na to mi kořálka nestačí. Tak udělám něco jiného. Dobře. Přijdu o jídlo, protože sněží, a o dřevo. Ale ještě v té fázi, kdy se řeší počasí. Takže já vyrobím jídlo za 3 odhodlání. Vyrobím jedno jídlo, protože večer chci jíst a jdeme do večera. Takže zase můžeme přemístit tábor, já už ho přemístěvat nebudu, tady asi zůstaneme. A musím sníst jídlo, jinak bych dostal 2 zranění a to už je dost. Takhle dostanu jenom jedno, protože jsem pod širákem. A další jídlo by se mi zkazilo a to se mi neskazí, protože už jdu do dalšího dne. Žádný jídlo nemám. Tak. Takže tady začínáme zase tím, že se něco stane. Rvačka. Když jste unavení, každý spor přeroste v neuváženou potyčku. Chce to přidat žetoncem, ale ten už tam je, takže nic. Každý hráč utrží zranění. Takže zase jsem dostal pár facek. A jde to sem. Tohle jde pryč a to znamená, že dílek ostrova, kde je ta propast, kde byl sesuv půdy, zůstane nedostupný do konce hry. To mi až tolik nevadí. A tady to, když půjde pryč, každý hráč ztratí 2 odhodlání. To už mi trošku vadí. Protože já, když nebudu mít odhodlání a mám něco ztratit, tak se to promění na zranění. Takže já tady ještě tohle to můžu použít, kdy chci. To je ten olej za 2. Já to asi použiju teď, ať je tady víc místa. To znamená, že sem mi přibydou 2 dřeva. Ještě by to chtělo jedno, abych mohl jít dál. Ale nemusím zase tak spěchat snad. Tady člověk nikdy neví. Já potřebuji stavět tu střechu. Ale zatím to nemusím řešit, protože řeším morálku. To znamená, já si vemu žetony odhodlání radši. 2. A jdeme na produkci. To znamená 2 dřeva a 1 rybu, respektive 1 jídlo. A akce. Teďka budu stavět, to je jasný. Čili já můžu, mám 4 dřeva, mám. Takže já udělám tohle. Budu stavět střechu, nebudu, já potřebuji postavit nejdřív tábor, sakra.
Postavím tábor. To mě stojí dvě dřeva. A pak postavím střechu. Pátek postaví střechu, pes mu nepomůže. Ale já tady mám svíčky, může pátek pracovat přes noc. To znamená, že tady dostane takovouhle dočasnou stavící figurku. Takže to bude taky úspěch. Takže sice jenom na jedničku, ale dobrý. No, takže víc toho stejně udělat nemůžu. Kdybych to dělal na půl, bylo by to nebezpečnější, ale mohl bych to dělat víc, no. Tohle mi dá 3. To jsem měl použít tady. Bylo by to pro mě lepší takhle. To takový rozházený a chybí mi dřeva. No ale stejně bych na to neměl akce, kdybych to dělal takhle, jak to dělám, takže můžu jít na vyhodnocení. Takže já úspěšně stavím tábor. Takže už máme tábor. Tady je postavený. V kopcích. Pátek přes noc makal a postavil střechu. Na jedničku. Nás uchrání před jedním deštěm. A můžeme jít dál. Takže počasí. Jeden déšť, jedna střecha, akorát to vyšlo, takže se nám nic neděje. Je to v pohodě. Jdeme na noc. S ním jedno jídlo. A jelikož teďka už máme tábor, tak nespím pod širákem, takže nedostanu žádný zranění. Tak je to paráda. Jídlo žádný nezbylo, který by se zkazilo, takže můžeme jít do dalšího dne. Což je tady. Už jsme v polovině skoro. Teďka začíná 6. den. A to akcí. Neboli teda vlastně událostí. Bouře. Já s tím počasím. Samej déšť, samej sníh. Furt něco. Oceán má dnes špatnou náladu. No tak ještě tohle. Už jako další sem nedám. Jo, takže u všech to je. Dobrodružství. Ježíš, polož bouři do počasí. Tak a dáme to sem. A tohle jde pryč, takže odhoď jedno vybavení a zruš jeho efekt, pokud je to možné. Ne. Já mám sekeru a pro vás. Ale pro vás jsem potřeboval. Odhoď, jo. Takže už ho nemůžu vymyslet znova. No, tak to byla pěkná chyba. Nebo že bych sekeru nemůžu, potřebuji hodně dřeva. Jako tohle mi sice dodá 3, ale tady každý kolo dostanu o jedna víc, to znamená 3 kola a celkem ještě další 3 kola, takže 6. Takže tohle nevyrobím, no. Ale moment, jde to teprv sem. Teď se vyhodnocuje tohle. Každý hráč odhodí 2 odhodlání. To znamená, že já mám tady, že jsem si je vzal místo tady toho léčení. Jinak bych už neměl. No a teďka mi to vlastně vyjde dobře, protože já vím, nebo se toho můžu zbavit taky. Zatím mě to nezajímá. Lopatu nemám, takže tohle taky vyřešit nemůžu. A tohle mi zničí palisádu, kterou jsem chtěl postavit. Protože bouře tady něco bude vyvádět. Pokud je tam bouře, snižte úroveň palisády o 1. No. Pokud nelze, dostanu zranění. No. Tak to je super teda. Nevadí. Jdeme dál. Morálka. Zase si vemu větší odhodlání. Jdeme dál. Produkce, 2 dřeva, 1 jídlo. A akce. Tak, teďka. Příště přijdu o palisádu.
Palisáda stojí dvě dřeva. Takže buď vyrobím oheň, ten mi přidá jednu palisádu a zároveň ho potřebuji do konce hry. A pak mě bouře nezraní. Asi jo. Asi vyrobím oheň. A kdybych tam šel takhle, tak to bude na jistotu, vyrobím oheň. A teď si nejsem jistý, že když vyrábím na jistotu, jestli se tohle vyhodnocuje taky, nebo jenom když se hážou kostky. Takže to je otázka. Já se radši ještě podívám, jestli to tady někde bude. Protože ty pravidla zase jako jsou docela roztahaný, že jedna věc se popisuje na několika stránkách. A tak člověk, než to najde, tak je to někdy složitější. Ještě mají takový formát, že se to nevejde ani do ruky. Takže kde jsou ty žetony? Tady jsou. Během příští akce uvedeného typu, bez ohledu na to, zda je akce vyhodnocována v probíhajícím nebo v nějakém delším kole. Jasně. No ale počkat. Bez ohledu na počet figurek přidělených k takové akci, nebo zda na kostce dobrodružství padlo dobrodružství či nikoliv. No, takže zase nic nevím. Když kostkama neházím, tak se to vyhodnocuje nebo nevyhodnocuje. Takže já to udělám tak, že se to vyhodnocovat bude. To je horší. A bez ohledu na počet figurek tam bylo, že jo. Takže se to musí vyhodnocovat. Dobře. Takže jdeme na to. Takže oheň stavím. Počkat, ještě jsem nenaplánoval psa. A pátka. Chci oheň a mám dvě dřeva, to bych mohl postavit další střechu. Takže, jenže já nemám s kým to stavět, to bych musel sám. Pátku, sakra. Pes ti nepomůže. Co s tím? Nebo bych mohl ještě jít. Tady nemám lopatu. Tady, abych nestratil to vybavení, tak stačí, kdyby pátek šel sem, bych se toho zbavil. Jenže mě ten provaz teoreticky na nic už dál není, jenom tamhle na to. Jenže když teďka vyrobím střechu, skonzumuje to dvě dřeva. Příště ta karta půjde sem. Příště, kdybych tohle postavil, což mi nevyjde. Mně to nevyjde, protože sem potřebuji dát jedno dřevo a pak teprve to potřebuji postavit. Ale tak příští kolo se toho můžu zbavit. A co budu dělat teda teď? Pátku, co budeš dělat? Já se toho zbavím asi teďka pátkem, protože on by mohl jít leda na průzkum se psem, aby to k něčemu bylo. A to by dostal zranění rovnou. Já budu odstraňovat tady tu kartu. Respektive budu opravovat nástroje poživelný pohromě, aby nám to nezmizelo. Takže pátek, začnu s ním, získá jedno odhodlání za to, že to dokázal opravit. A jde to pryč. Takže už se toho nemusím bát, že by to zmizelo. Jenže už jsem v půlce hry, už není moc času, sakra. No nic. A já vyrábím ten oheň. To znamená, že se vyhodnotí dobrodružství tak jako tak. A musí tam padnout, že se poved. On se nepoved, já jsem ho nezapálil. Takže funguje to takhle. Dostanu nějaký odhodlání aspoň. Jsem odhodlaný, že to budu zkoušet dál. Zraní mě to. Jsem nemehlo, takže mi to zranilo. A morálka jde dolů. O jedna. Protože jsem tady přešel přes ní. Už se to nedalo vydržet. A jde se řešit dobrodružství, který by se řešilo stejně, protože je tady tenhle žeton. Takže se něco děje. Nehoda. Teď už jsem se zranil a ještě nehoda.
Díky nepozornosti se zraníš na noze. Může se to zhoršovat. Polož zranění na nohu své postavy. Zamíchej kartu do balíčku událostí. Takže zranění na nohu potřebuju. Kde mám nohu? Tady mám nohu. Tak, jsem zraněný na noze. To se zatím se nic neděje. Teď se to sem zamíchám. Doufám, že to nebude hned jako první karta nahoře. A to znamená, že jsem všechno vyřešil a půjdu na počasí. Kde jsem s tím nepočítal, že se to sakra nepovede. Já nemám palisádu a nemám střechu, no, to je super. No, tak to je. No počkat. Já jsem vlastně neměl házet kostkama, špatně. Vždyť já jsem tam měl obě. To znamená, že jsem žádný takový neměl házet kostkama. Jenom jsem měl vyřešit to dobrodružství. Jo, dobře. Takže ještě jinak. Měl jsem vyřešit dobrodružství, to je tohle. To je ta nehoda. Dobře, to jsem vyřešil dobře. Ale protože jsem tam šel obouma postavama, tak mě nezajímá, že jsem tady měl neúspěch. Tak jsem stejně uspěl. Ale počkat, pak je zase otázka, jestli si mám házet vůbec těma kostkama, jo? Podle mě ne. Jasně, takže já jdu zpátky, morálka jde zase nahoru. A ještě jednou, byl jsem tady dvěma postavama. A tady byl otazník. To znamená, že když se provádí tato akce, vždycky se řeší dobrodružství. Takže tohle je ale úspěch. Takže já jsem úspěšně tohle vyřešil. Zapálil jsem oheň. To je dobrý. Pak jsem vyřešil zranění na noze. To jsem tam zamíchil. A kostkama se vůbec nehází. Dobrý. Takže to máme. To jsou akce, jsme všichni doma a jdeme na počasí. Takže co se děje? Zatím pršelo, tady je bouře a prší furt dál. Takže bouře. Co pak nám dělá bouře? Ta nám ničí tu palisádu. A jelikož ji nemáme, bouře se vyřeší a já dostanu zranění. Morálka dolů. Palisádu nemáme. Máme jenom střechu. A střecha vyřeší jeden mrak. Jeden déšť. Takže celkem dobrý. Jdeme do noci, sníme jedno jídlo. Jsme pod střechou, takže žádný zranění. A posouvat se nikam nechceme, takže v pohodě. Nic nám nehníje. Nic nemáme, co by hnilo. Tak, jdeme do dalšího. A tady už bude sněžit a zvířata budou útočit a všechno. Takže co se děje dneska? Chmury. Svou budoucnost vidíte velmi černě. Odhoď dvě karty vynálezu. Každý hráč odhodí jedno odhodlání. Takže odhodlání pátek neodhazuje, to není každý hráč. Aspoň mám ten dojem, že se to na něj nevztahuje. A odhoď dvě karty vynálezu. Nepíšou tady, jestli vyrobený, to by bylo hodně zlý. Takže já odhodím nevyrobený. Nějaký, který nechci. Takže co bych nechtěl? Nechci... Co já nechci? Lék, nůž, lopata je potřeba ke sklepu. K jámě jámu nechci. Jáma dělá co? Ve fázi produkce hodím kostkou. A pokud padne zranění, tak dostanu dvě jídla. Ty by mi stejně schněly, takže to nechci, to je jedno. A druhý... Nemůžu cihly, to mi vydá. A to stejně nemůžu postavit. No můžu, ale mě tady chybí ta kostička. A tady taky. Jsou přece kopce, ty můžeme vyrobit. No, takže co já nechci? Jako cihly a ještě tohle vyrábět. To asi nechci. To přidává jednu palisádu, zeď přidává dvě palisády. Ale jak by se taky mohl hodit někdy, lopata je na vyrobení sklepa.
Já asi zahodím lopatu anebo sklep. Já zahodím sklep. Ten se hodí jenom k jedné věci, kdežto lopata se může hodit k více věcem. I když tady zrovna k ničemu. No. Takže zahodím sklep. Dobrý. Takže to jde sem. A když to půjde pryč, morálka dolů, a zase vyhodit dva vynálezy. To už se mi nebude líbit vůbec. Takže, to byla událost. Jdeme na morálku tady zase nahoru. Já se asi vyléčím o jedna. Ne, já si vemu žetony. Vemu si odhodlání. Takže produkce, dvě dřeva, jedno jídlo. A akce. Já potřebuju rozhodně tamhle přidat už konečně. Takže já bych potřeboval stavit střechu. Nutně. Teďka bude zlý počasí. No já to prostě nemůžu dát na tu hranici. Já musím stavět. Jenže zase můžu stavět jenom na 100% jedním. A druhým nemůžu, protože pes mu nepomůže a už je zraněný, takže nechci riskovat, že mi umře. Ale možná ještě jednu věc by mohl vyrobit, nebo failnout. Takže já budu stavět střechu, to je za dvě. A pátek bude taky stavět střechu sám, to je taky za dvě. No, je potřeba postavit pořádnou střechu. No. Nebo, že bych postavil palisádu, to bych ji tady zase hned zničil a za to radši dostanu zranění. Takže nechám to takhle. Tam nebudu dávat nic, protože nic nemám. Nějak mi to nejde. Nějak se mi nedaří. To dřevo tam budu potřebovat, sakra. To je těžký. Já potřebuji sem dát jedno, to jsou tři kola ještě. Raz, dva, tři, pak zbývají dvě. A pět dřev tam nedám jen tak. Udělám to takhle. Takže vyhodnocuju sebe, stavím, což se povede, když jsou tam dva. Takže jde to na dvojku. Pátek ale staví sám, takže se bude házet. A tohle není naštěstí stavění, to by ho hned zranilo, tady se bude házet. Tady je kladivo, to je stavění, hnědá, ne šedá. Jo, je to úspěch, takže on to postavil. Dokázal to, tady to nic a dostal zranění. Kdyby tam bylo ještě otazník, kdyby tam padnul, tak by dostal druhý zranění a bylo by po něm. Takže tohle taky pryč. Už jsem na trojice. To už vypadá líp. Jdeme na počasí. Počasí už je zlý. Už se hází všema. Takže. Palisáda o jednu dolů. Nemůžu, takže se zraním. Dešťový mrak a sněží. Když sněží, musím zaplatit dřevo, protože přitopím. Nemám, takže mě to zraní. A dva mraky celkem, ale já mám střechu tři, což je víc, takže jsem uchráněný aspoň před deštěm. Takže jdu na noc. Jdu spát. Nejdřív se najím. Jsme v úkrytu, nic nám nehnije, všechno v pohodě. Takže další den. Co pak se stalo dneska? Doufám, že už žádný počas. Boj v temnotách. Noční ticho vyplnili zvuky smrtelného zápasu mezi dvěma šelmami. Dobře, že spíte v bezpečném táboře. Je-li to možné odhodit jednu kartu zvířete z balíčku lovu? Jedno zvíře umřelo. Bez mýho přičinění. A potom, když to půjde pryč, polož jednu kostku na pole počasí a během fáze počasí tohoto kola hoď tou kostkou a vyhodnoť její efekt. To je tato.
Pokud mám útok neboli zbraně na dvojce aspoň a přidělím tomu člověka, tak to můžu zrušit. Tohle totiž... Tady bych musel bojovat s šelmou na trojce, to bych vyhrál. Tady bych přišel o jídlo, což by znamenalo, že když v noci nemám jídlo, tak bych měl dvě zranění. No, to je blbý. Tady to by bylo jedno zranění, protože palisádu nemám. No, jako dobrý to moc není, ale zase, že by to bylo úplně tak strašný, to taky se nedá říct. Takže tady se děje co? Tohle jde pryč. To je ta bouře, zničila jednu palisádu, kterou nemám, takže mě to zase zraní a morálka jde dolů. Takže pokračuju na morálku, která jde zase nahoru. A tentokrát já už se ale vyléčím o jedna, místo toho, abych se odhodlával. Nesmím zapomenout, že tady můžu zrušit jeden dešťový mrak, nebo předělat sněhovej na dešťovej. Můžu tady vyrobit jídlo, to nechci zatím. Můžu přehodit libovolnou šedou kostku, kdybych někde něco sbíral, tam zatím moc nechodím, navíc tam čeká dobrodružství, stejně jako u průzkumu. A nebo uzdravit se jídlem, jenže o dva, jenže jídlo navíc nemám. No nic, takže jdeme na produkci dvě dřeva a jedno jídlo. Zase obráceně, jedno jídlo a dvě dřeva. A akce. Teďka je to důležité. Teďka před akcí dám jedno dřevo na hranici, abych mohl konečně plnit tohle. A až tam půjdu, tak použiju, postavím stožár. Pro vás mám, dřevo budu mít, snad, a zabiju kozu. Z toho budu mít kůži. To vyplní hned tři a jedno tam přiložím, takže to budu mít hned hotový. A pak už jenom pět. To mi mohlo vyjít, jestli se něco nestane. Takže co teďka budu dělat? Můžu prozkoumávat, to nechci, tam je nebezpečí. Pátek nemůže prozkoumávat, ten by za dobrodružství dostal zranění a umřel by. Takže průzkum je pro něj zabitej. Stejně tak sbírání nemůže dělat. Takže co on může dělat? On může stavět, jenže tam mu taky může padnout dobrodružství a toho zabije. Takže on nemůže dělat vůbec nic. Leda, že by se mnou šel něco stavět. Potřebuju tady něco postavit. Tohle nemůžu. Cihly bychom mohli postavit, že by nám to dalo palisádu. Potřebuji na něco. Nepotřebuji, ale počasí možná. Aby se tím udělalo lehčí potom. To bych možná mohl. Takže pak ještě, co tady můžu dělat? Už tady nemůžu dělat nic. Sbírat bych mohl já. Takže je pátek a já. Já mu s tím pomůžu. Půjdeme vyrobit cihlu. A pak tady zbydu já a pes. My bychom mohli jít prohledávat. K čemu nám to bude? Můžeme tam mít nějaký objevy. To by bylo dobrý. Jinak ostatní nás moc nezajímá. Ale bude tam nějaký dobrodružství a to bude zlý. To může být nějaký zranění a tak. To bych asi neřešil. Takže já bych... Jenže pes mi v ničím jiném nepomůže. Jedině v lovu. A tam, kdyby byla silný zvíře, tak by mě to hodně zranilo. To taky nechci. Když tam nemusím. A kdybych šel teda něco sbírat, tím mi zase pes nepomůže, no. Tak tam mě taky něco může zranit. Přece něco musím dělat. Něco bezpečného chci dělat. Že bych se léčil, že bych odpočinul. Já si budu odpočívat snad. Že by. Tak v tom případě bych to mohl ale udělat jinak. Nebo nemohl. Bych chtěl odpočívat. Já půjdu asi odpočívat. Že to mi dá jedno srdíčko, vytrhne mě to. Doufám, že jo. Takže já to zkusím takhle. Takže já jdu odpočívat. Jo, počkat. Musím to teďka vyhodnotit. Takže já jsem si odpočinul, vylečil jsem se o jedna. A pátek se mnou vyrobil cihly. To jsem nemohl vlastně, jo? Dobrý. Což znamená, že tady
dostanu jednu palisádu, z nich udělám. Tak. A to byly akce, takže jdeme na počasí. Já tuším, že to počasí mě bude dost jako sužovat. Bojuju se zvířetem o síle 3. Mám stejně jako on, takže je to v pořádku. Zabil jsem ho a nic se nestalo. Takže to mě neohrozí. Ale za to hrozně prší. Úplně šíleně. Ale mě to nevadí, protože máme střechu. Palisáda nám proti dešti nepomůže. Mám pravdu. Ano. Palisáda jenom proti bouři. Takže 3 odečtu a zbyde mi jeden mrak. Ten můžu se tady opít a nebude mi vadit. Za 3 odhodlání. Takže já se tady opiju. A je to vyřešeno. Ta střecha hodně pomáhá. Takže jdu do noci, tam zase s ním jedno jídlo. A všechno je vyřešené. Další den. Už se blížím ke konci. Za chvíli přijede loď. Příští kolo už přijede loď. Pohroma. Vítr zuřivě fučí a rve náš tábor na kusy. Chce to tady do sběru přidat? To už tam je. Zničí nám to jednu střechu nebo palisádu. Já asi zničím palisádu radši. Tak, můžu to potom opravit za jedno dřevo a jednoho člověka, že mě já nebudu mít dřevo. A pokud to půjde pryč, tak polovina střechy nebo palisády půjde dolů. Zaokrouhlenou dolů. Sakra. To nám zase zničí střechu. No, uvidíme, budeme to řešit až potom. Takže co tady? Morálka dolů a dva vynálezy pryč. Takže morálka a dva vynálezy. Takže co ještě nechci? Jelikož nebudu už prozkoumávat moc, možná vůbec, nevím, tak já zahodím teda tady to, co jsem chtěl a tohle, co jsem chtěl, protože to vyžaduje na vyrobení řeku a tu jsem neobjevil. No a to je všechno. Teď jdeme na morálku, která jde zase nahoru. V případě jednoho hráče s morálkou není problém, takže je to v pohodě. A já, jelikož mám 3 odhodlání, takže já se jenom vyléčím, abych mohl použít ten mrak. Tyhle ty schopnosti se dají použít jenom jednou za den. Produkce 2 dřeva, tentokrát to řeknu dobře, a 1 jídlo ve správném pořadí. A akce. Takže, tady potřebuji postavit stožár. Zabiju kozu. Ta mi dá kůži a jídlo. Pak, potřebuji postavit stožár. Jdu stavit stožár, na to potřebuji. Pro vás, dřevo, kůži. Tak a pátek zase je tady se psem. Prozkoumávat nemůže, sbírat nemůže, stavět může, ale může ho to zabít. Vadí mi to. Stavět, hele, já tady dostanu, teď už jsem to udělal blbě, to jsem měl před těma akcema, ale já jsem ještě neprovedl, takže bych ještě mohl. Před akcema se dává dřevo na tutu. Ale dobře, řekněme, že jsem to neudělal. Už tady něco plánuju. I když teoreticky podle mě by to mělo jít. No. Tak jo. Ještě jsem neprovedl akce, takže dám si tady na to jedno dřevo. Tam mají být 4. Takže 3 tam půjdou ze stožáru. A bude to plný. Pak už bude zbývat jenom poslední. No. Tohle nám tady schně jedno dřevo potom. A co ten pátek bude dělat? Já s ním nemůžu nic pořádně. Já bych s ním mohl jít na lov. To se bojím. A navíc na lov nepotřebuji, já potřebuji přežít.
Já bych chtěl jít na průzkum, ale tam nemůžu. Takže pátek se půjde léčit. Když je takový přizabitej, aby příště třeba mohl něco dělat. Takže to jsou akce. Takže pátek se vylečil. Takhle. Já jsem postavil stožár. To znamená plus 3 dřeva na to, na hranici. Tak. A jdeme na počasí. Teďka je to mírnější, sněží, to znamená, že já potřebuji zatopit za dřevo a pak vyřešit dva mraky, ale střecha mi řeší 3 mraky, takže jsem v klidu. Přišel jsem o dřevo, no. Takže noc, s ním jedno jídlo a druhé jídlo mi schnije. Tak a jdeme na další den. Už kolem jezdí loď. Jenže já ještě nemám dřevo na pořádný oheň. Potřebuju vydělat. Takže co se stalo? A je. Teď jsem si toho všim. Tohle je ta nehoda, co se mi stala, když jsem tady něco vyráběl. Gangréna. Nehojí se to. Potřebuješ lék, ale již je pozdě. Pokud máte lék, nemám. Mohl jsem ho vyrobit někdy. Postava se zraněním na noze utrží jedno zranění. A to pokud lék mám. Pokud ho nemám, utržím 3 zranění. A zahodím ho. Takže já lék nemám. 1, 2, 3. Morálka dolů. A zranění ale jde pryč aspoň. A ještě to pokračuje tím, co se bude dít. Ničivý uragán. To počasí mě nemá rádo tentokrát. Uklizení trosek po vichřici zabere hodně času. Je-li to možné, vyber dílek ostrova sousedící s táborem a zakryj všechny jeho zdroje pomocí černého žetonu. Jsou vyčerpány. Všechny zdroje nějakého sousedícího dílku, to by mi nemuselo tolik vadit, protože já stejně nechodím. Ale já to můžu udělat vlastně fikaně. Všechny jeho zdroje. Takže já si vyberu ten, kde je jenom jeden zdroj tady. Jsou to všechny jeho zdroje? Jsou. Tak. A když to půjde pryč, zdroje zůstanou zakryté, jasně, nebo bych je mohl tady lopatou odkryt. To mi nevadí, kdyby to zůstalo zakrytý. A co se děje tady? Polož na počasí tohleto. Během fáze počasí tohoto kola hoď a vyhodnoť její efekt. No, tak to dělám i teď. Takže to se asi nic nemění. Tak, a jdeme na morálku, takže zase nahoru. Já se teda vyléčím. A jdeme na zdroje, 2 dřeva, 1 ryba, 1 jídlo. A akce. Takže teďka já potřebuju dřeva. Potřebuju 5 dřev celkem. Tady mám 2. Příště bych získal 2 a pak bych to možná dal. Jenže nepočítám s tím, že tady se mi něco stane a ty dřeva budu muset zaplatit, že bude sněžit a tak. Takže já musím rozhodně jít na dřevo někam. Takže já jdu na dřevo. Třeba sem, do toho sousedního můžu jenom. To je vlastně jedno, tady je třeba dřevo. Takže to bude mít rovnou úspěch. Zpátkem zase na dřevo jít nemůžu. Respektive vlastně můžu. Nejdřív tam půjdu já. To zruší to nebezpečí. A pak tam půjde pátek. Jenže když mu padne zranění a ještě dobrodružství, to jsou 2 zranění a zase umře. Ale to by mi teoreticky zase úplně nevadilo. On umřít může. Já to asi zkusím. Půjdu s ním, pes neumí chodit na věci. Takže jdu. Takže nejdřív. Řeším sebe. Tady byl úspěch. Jsem tam 2, čili přinesem 1 dřevo. Ještě jsem ho nepřines, teprve ho nesu. Pátek. Teda ještě sebe řeším, protože je tady otazník, dělám tu akci,
tak i když nehážu kostkama, musím vyřešit dobrodružství. Vyčerpaný zdroj. Dosáhli jste dna. Zdroj je vyčerpaný, již zde nic není. Takže tady už není dřevo. To mi zase tolik nevadí. Čekal jsem něco horšího, že jsem se zranil a podobně. A teď to bude ale zlý. Teď bude zlý to, že pátek jde pro dřevo a nesmí tam mít dobrodružství a zranění na jednou, jinak umře. Super, tak on tam má jenom úspěch. Nic se mu nestalo, nic se neděje. Tak to vyřešil dobře. Takže přines jedno dřevo. Tak to byl opravdu úspěch. Takže konec akcí, přineseme to do tábora a teď se děje počasí. S touhle koskou, která se děje i normálně, takže nic novýho. A je to zlý. Ne sice úplně zas tak, ale palisáda dolů. Teď jsem si odhodil žeton, který je na nule stejně. To znamená, že mám jedno zranění. A morálka dolů. Potom jsou tady čtyři mraky. To je nad naší střechu, ale já se můžu opít, mám na to tři. Takže já se opiju. Tím pádem zruším jeden dešťový mrak. A ty tři už zachrání střecha. Takže vyřešeno. Já už nemám vůbec žádný odhodlání. Jsem se vším smířený. Sníme jídlo v noci. A já jsem nic nedal na hranici, ale to mi nevadí. A jdeme na další den. Tak. Teďka se stane něco zase s počasím. Vsadím se, že to bude zase počasí. Tady je samý počasí teďka. Ztráta naděje, ale není. Naděje umírá poslední. V tomto kole může první hráč, což jsem já, provádět pouze stavění, přestavění tábora, za to dostanu morálku nahoru a odhodlání, anebo odpočinek, za to se vyléčím. To mi nevadí, protože tohle není žádná speciální akce, to můžu provádět furt. A když to půjde pryč, tak dvě morálky dolů. To mi taky moc nevadí. Ale co se děje tady? Tohle mi vadí. A to dost. Polovina střechy, nebo palisády, takže střechy, zaokrouhleno dolů. Polovina ze tří, jedna a půl, zaokrouhleno dolů jedna. Takže přijdu o jednu střechu. To je blbý. A jdeme na morálku, která jde nahoru a já si teda radši vyléčím o jedna. A jdeme na produkci, to znamená dvě dřeva, teď už mám hromadu dřev, jedno jídlo a akce. Takže před akcí já tady naplním 3, 4, 5 dřev, nahážu tady na tu hromadu. A tím jsem to splnil. A ještě se musím podívat, jestli se to nemusí. Tím pádem jsem oheň mám, zapálil jsem nejvyšší hranici a loď už je na cestě okolo a všimne si mě a zachrání mě. Musím vyrobit oheň, cíl scénáře, a postavit hranici dřeva. Pokud probíhá 10., 11. nebo 12. kolo a hráči mají hranici i oheň, vyhrávají. Takže jsem vyhrál. Super. No, takže takhle se hraje plus minus Robinson a první scénář. Snad jsem tam neudělal moc chyb. A já se těším na další hraní, protože je tady ještě asi celkem 6 scénářů, který využívají další věci, které tady vůbec nebyly teďka. Třeba ty totemy a podobně. Krom toho jsem vůbec nebojoval třeba. Potom jsem ještě neuspořádával tábor, což je jenom akce, která provede tohle. Nenacházel jsem žádný poklady. A to je vlastně asi všechno. Ale ty další scénáře právě umožňují udělat ještě další věci, třeba tady.
když se dobere akce, teda událost s knížkou, což se tady dobírá, tak tady v tom scénáři to nemá žádný efekt. Ale v dalších scénářích to může něco dělat. A to ještě vůbec nevím, co to dělá. Jsou tam i zvláštní žetony, které se tady vůbec nepoužívají. Takže na to jsem zvědavý. Takže uvidíme se zase příště u dalšího hraní, buď týhle, nebo jiný hry. Takže čau.